Vážené sestry a bratři, dámy a pánové, milí přátelé, ze všeho nejdřív chci ocenit naši stranu, její vedení, za to, že se v nedávné vládní krizi chovala uměřeně, že ani jednou neuklouzla. Její dikce byla lakonická, loajální k ústavě, ke státu. Nezaznamenal jsem žádnou chybu. Osvědčili jsme sebeovládání, trpělivost, respekt k pravidlům. Zažil jsem už před lety v Senátu tu blízkost. A tak si myslím už dlouho, že bude dobře, když do nelehkých nadcházejících dob nevstoupíme sami, když nám po boku půjdou starostové a my po jejich boku. Jsou to lidé, které mají občané České republiky na očích víc než jiné. A je v tom tak i šance, že zůstaneme koalicí bez skandálu. Věřím, že tak vznikne uskupení nejen mechanicky středové, ale, jak to říci, nadstředové. Že nás budou oslovovat i témata a hodnoty, které neleží na vodorovné pravolevé ose, kde se vedou spory o přerozdělování, ale také témata a hodnoty na ose vertikální, ukazující vzhůru. Na té je nahoře sebeomezující se ústavní demokracie, solidarita a také soucit. Přitom na jejím dolním konci je autoritářství, mocenská rozpínavost, sobectví. Právě nad středem a nikde jinde bude, doufám, manévrovat naše uskupení a bude je ukotvovat solidarita. Solidarity je dnes třeba ve vztahu třeba k našim důchodcům a k lidem na okraji, kteří si to nezavinili, ale podle stejného měřítka také k Řekům a Italům, kteří za polohu svých zemí na pobřeží Středozemního moře rovněž nemohou. Soucit pak patří k lidem, kteří právě teď leží na cestě a my je můžeme překročit, protože to nejsou našinci, ale my to neuděláme. Solidarita a soucit, to je to, co udržuje lidská společenství pohromadě. Národy, státy, spojenectví či unie státu. Takovéto postoje dnes působí proti rozkladným silám špatně regulovaného trhu, proti odstředivým silám globalizace puštěné ze řetězů. My lidovci a starostové se proti odstředivým silám právě teď spojujeme. Řadě lidí smysl našeho spojení ještě, tak říkajíc, nedochází, ale věřím, že dojde a ocení naši odvahu, když dobře vysvětlíme, oč nám spolu jde. V české politice je odvaha málo známé slovo. My spíš známe staré, ještě za socialismu osvědčené, mít svý jistý a starat se jen o sebe. Když už někdo takto riskuje, řeknou si lidé, musí mu asi jít o něco důležitého. Přece by se do toho jinak nepouštěl, když má své mandáty jisté. A ještě se přitom ti dva skoro vůbec nehádají. Jinak se tu přece hraje každý sám za sebe, co nejopatrněji při zdi. A navíc si myslím, že nemalá a proto úctyhodná oběť moravských kandidátů ve prospěch našich lidí na územích tolikrát zraněného českého severu a západu nám jako křesťanům sluší. My snad přece ještě pořád víme, co je oběť, že se bez obětí nedělo a neděje nic, co bylo
a je v lidských životech, v lidských dějinách důležitého. Bez ní není ani žádný příběh. A my lidé máme silnou potřebu žít uprostřed příběhů. Uprostřed příběhů, nejen v agendách rozpočtu a deregulace či regulace. Do obtížných dob má strana dobrého předsedu. Mluví málo, naznačí někdy víc, než vysloví a učiní tak právě lapidárností, lehoučkou ironií, která zbavuje problém nadbytečné melodramatičnosti. Činí tak úsečnými větami a ještě se přitom neznatelně, ale pořád tak trochu usmívá. Jako kdyby chtěl říci, já vím, že i vy to víte, ano, je to složitější, to si řekneme jindy, víme o tom, ale teď musíme jednat, rozhodnout se. A věříme, že to dopadne dobře. Bělobrádkův vlídný, sebeovládavý minimalismus zachránil, myslím si, řadu složitých situací. Úsporným stylem a přitom tahem na branku připomíná mě Josefa Luxe. Prostě talent. Proč ale pořád mluvím o těžkých dobách? Budeme se napříště nejednou dohadovat, budeme i spolu rozhodovat o zachování ústavní demokracie u nás i v Evropě. Nedejme se mýlit. Bude to teď hodně na nás. Potvrdíme nebo raději nepotvrdíme, že se v jejím středu kontinent politicky láme. Možná také v České republice. Ona totiž demokracie je nejvíc ohrožena tehdy, když si lidé myslí, že teď už je na beton, že jsme na tom lépe než ostatní. Ale čtěte si o stavu lidských myslí v Německu za Výmarské republiky na konci 20. let minulého století a ještě i chvíli potom. Čtete a říkáte si v celku pohoda, jsem tam nějaké reptání, prý také únava a bum ho. Pohroma vždycky přichází po špičkách, když se lidé oddají sebe uspokojení, když i s pocitem, že už jsou unaveni nekonečnými volbami, zjednodušují vládnutí, rozvolní dělbu moci a vyvažování jednotlivých mocí a zavedou si všelijaká zkrácená jednání, volby co možná najednou a pak k čemu tolik poslanců. To všechno prý z úsporných důvodů. Končí to pak u dekretálních pravomocí parlamentu a u režimu prezidentské republiky. Vidíme v přímém přenosu už více než 4 roky, že pro naše poměry by se takový režim, takové zjednodušování a soustředění moci opravdu nehodil. A tak se stalo, že teď na nás, na naší straně, na našem uskupení, zůstává odpovědnost za to nejdůležitější, za Evropu. Nevíme o tom až dnes. Přece není náhodou, že naši lidé jsou předsedy obou evropských parlamentních výborů. A hlavně kolem našich členů je hluboké a dlouhodobé proevropské rodinné zázemí našich dětí a vnuků. Všem našim členům je třeba za takovou výchovu poděkovat. Navštívila nás zkrátka velká odpovědnost. Větší, než dnes tušíme. Ukáže se, že možná větší, než bychom si přáli. Přijmeme ji klidně a se vší odpovědností. Všechny malichernosti musí jít dnes stranou. Zdař Bůh našemu společnému dílu.
Děkuji. Nevím, jestli mě vidíte, nějak se zmenšuju.